Tak. S opravou rádia jsem docela pokročil. Toto je rádio tak z roku 97 kupované před 20 rokama v Polsku a už tehdy tam byl regulátor tónu, že muselo se do toho drbat a tady jsem pájkou do toho zapájil do těch obvodů. Ta magnetofonová mechanika je taky měněná a tak ještě jeden studený spoj tam mám, tak to spravím. Tam to ještě musím opravit. A pak to bude hrát jak housle. Vypadá to, že i když hybu s kabelem, snímačem hlavy, máme nový vysílač. Tak, složíme a zkusíme znovu. Jsem tam musel trošku nahrávací tlačítko poupravit, protože tam byl ještě třetí studený spoj. Ale přišel jsem na to, takže nahrávání jsem tam radši zablokoval, protože to nemá smysl. Funguje rádio, regulace hloubek výšek, aniž by to chrčelo. Dokonce kazety to přehraje, jo? Stáhaj starou kazetu, to nevadí. Zkusíme. Jednoho letního večera na návsi pod starou lípou hostinský Antonín Kučera vyvalil sluneček s pípou. Nebylo to posvícení, nebyla to neděle. Naší obci mezi kopci plnili se kordele. Byl to ten zlatý den, kdy k nám byl zaveden elektrický proud. Ty to nejlepší, to ten zlatý. Dokonce se mi... Dokonce je tam stejně větší hladina zvuku na ty kazety než rádio. Takže když to zesílím, tak to bude pěkně rušit sousedy. Na to, že to bylo už v té době nejlevnější rádio. Okresní a krajský inspektor, hasičský a recitační sbor, poblíže obecní váhy.